Dobrý den, jsem tady správně na plese rodičů? Ano, jste správně. Přivítám vás do publika. Já jsem tady pracovně, ale přemluvila jste mě. Děkuju. Vypadá to, že ve starém Poddvorově dneska bude veselo. Pojďme se na to podívat. Dneska jsme tady na školním plese. Je to ples rodičů. Pořádá ho Sdružení rodičů základní a mateřské školy ve starém Poddvorově. Přesto tady vidím spoustu dětí. Jakou tady mají roli dneska? Právě ve starém Poddvorově je pouze první stupeň od první do páté třídy, takže je tu tradicí, že tyto malé děti vystupují a zahajují ples tradiční polonézou. Letos tančí děti od třetí do páté třídy, měli jsme 11 párů, takže 22 dětí, 11 holčiček a 11 kluků. Co dalšího je v programu? Pak jsme pozvali žákyně základní umělecké školy tanečního oboru z Dolních Bojanovic, byly to žákyně druhého cyklu a ty nám tu předvedly tři taneční choreografie. První byla z období první republiky od Karla Haschlera s názvem Hodonín. Potom jsme měli jednu solistku, Sabinu Opuštělovou, která nám zatančila na Flashdance. A poslední byla taková moderní choreografie na Lovely. Ve starém, ale dobrém Poddvorově mají hlubokou tradici dva plesy, obecní a školní. Ten školní je nazýván ples rodičů, ale patří z velké části taky dětem. Jakou roli tady vlastně dneska mají ty děti? No, tu největší, protože vystupují, dělají rodičům radost a to je to, o čem vlastně ten ples je. Co říkáte na dnešní dosavadní průběh? No, perfektní, bavíme se všetci, takže já myslím, že tak to má být. Máme obrovskou tombolu tady k vidění a k rozdávání. Kdo všechno se stal dárcem do té tomboly? Těch dárců je samozřejmě spoustu, samozřejmě jak firmy, tak rodiče, tak obec, jako jak Nový Poddvorov, Starý Poddvorov, Rolní Bojanovice, je to různý, takže ono je to vlastně taky solidární, jo. V podstatě každý se snaží dát něco, jo. Cokoliv, hloupost, ale jsou tam samozřejmě hodnotné ceny, zajímavé ceny, takže myslím si, že ples není o tombole, ale tombole je taky doplněk. Sponzoři byli opravdu štědří. Velká tombola obsahovala 23 cen, včetně hlavní ceny televize. V malé tombole bylo vítězných rekordních 170 losů. Stěžejním bodem v programu plesu byla polonéza. Tu si užili nejen přátelé školy a další hosté, ale taky sami tanečníci a tanečnice. Holky, vy jste dneska hvězdy večera. Jak se vám tancovala polonéza? Bylo to dobré, pobavilo mě to. Já jsem si to učila moc a bylo to dobré. Baví vás tancování? Ano, hodně baví. A co říkáte na tento ples dneska? Tenhle ples jsem si velmi užila a podle mě to ples hodně dobrý. Já si to vám užiju a zatím mě to tu baví. Co říkáte na dnešní ples? Tak mě se moc líbí. Ten hodně nám přála tombola, ta byla úplně úžasná a jinak jako všechno dobrý. Co ty říkáš na ples? Mně se tady hodně líbí, nám se taky vydařila tombola, asi tak. A co jsi vyhrál? Dvě vína, potom obálku a hrníčky. Gratuluju, ty jsi něco vyhrál? Jo, skoro samé víno. A pak nějaké šátky, já dál jsem to ještě neprozkoumal. Kluci, jak se vám tancovala polonéza dneska? Jo, to strašně dobré, já jsem tady poslední rok, takže jsem si to chtěl co nejvíc užít, ale strašně mě to bavilo a bylo to skvělé. Jo, úplně skvělý, já budu ještě asi příští rok. Kdo vymyslel ten tanec? Paní učitelka Stávková. Polonéza měla tři části. První byla na instrumentální skladbu od Lindsay Stirling, tak to byla na úvod. Pak jsme měli zkreslené pohádky Vzhůru do oblak, no a poslední byla od skupiny Offenbach na odchod skladba. Jak se nacvičovalo s dětmi? Tak jako oni jsou strašně nadšení vždycky. Nejvíc jich baví přestávky samozřejmě, ale oni jsou moc šikovní. Měli jsme na to relativně krátký čas, ale zvládli to. O
O 100% živou muziku se celý večer starala skupina Jama. Člena Josefa Cetkovského jsme se zeptali na vznik jména kapely. Nám se líbilo to slovo Jama, které obsahuje jednak jámu, mísící hudební styl, jinak jámu jako sklep, jinak jako jam session, jako improvizaci, takže to více významové slovo, které je moravské navíc, takže nám sedlo a nechali jsme to tak už potom. No. Navíc to značí i náš stav silnic. Krásný název. Bezva. Co všechno dneska uslyšíme od Jamy? Klasický průřez českou, slovenskou, něco málo zahraniční muziku za posledního zhruba půl století, 55 let zhruba tak. Hrálo se až do noci a ples to byl opravdu vydařený. Spokojení byli i řidiči. Letos úplně poprvé mohli totiž využít z brusu nové parkoviště přímo u kulturního domu. Pro regionální televizi Jih Josef Vališ.